Tak, já tady mám krásného kocourka, nádherného droníčka, srdíčkového chlapáčka, úžasného, kouzelného, starého dědečka, který pochází z Brna, do útulku přišel postřelený, vyhublý, v hrůzostrašném stavu. On je velký vzrůstem, takže to bylo vidět, jak je to tělíčko hubený a jak má nafouklý bříško. Měl hnisavý zánět v oblasti hrudníčku, ten si vyžádal hospitalizaci na veterinární klinice, byl mu odsáván hnis. Prognóza není dobrá u takovéhle diagnózy, ale záleží na tom, v rámci jakoby čeho ta diagnóza tam v tom tělíčku je, co jí způsobuje. A u droníčka se povedlo, že kocourek vlastně se ze všeho dostal a on se žije spokojený duch. Kocovský život tady v srdíčkovém útulku v hlavní kočičí skupině. Časem se vyřešily zoubky, řešili jsme takovou jednu anabázi, kde mu nebylo dobře v roce 2021, ale jak rychle to přišlo, tak rychle to odešlo a je to dobrý. Takže Drondě se s vámi loučí, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, pozveme se zase.